Už máme sestavěnou klec. Jen vám ji ukážu tady. Takhle, od začátku. Tady jsou takhle dvě, co můžu otevřít. Tady má vodu, jídlo. Tam vzadu my jsme to oddělali, protože ona tam zatím byla jenom, tak až si projde barák, tak jí to tam dáme zpátky. Tady je domeček, ten je tam vzadu byl. Tady je takhle, to nemůžete vidět, to je průhledný, takhle nahoru. Tam je kolečko, natočení, teď to tam je. Tady je takhle tunel, ten vede tady do takhle velké. Tady máš takhle, můžeš jít dolů. Tady takhle ne. Může jít i nahoru přesto, ale to by nedala. Pak tady ještě tady má takhle to, po čem půjde. A to je všechno. Tady má jídlo, který má tam. Jdete to vidět možná, ale má tam vodu, má to plný. A to je celý domeček. Je to pěkně velký. Bylo to teda těžký sestavit. Bylo to po malinkých kousíčkách, ne jakože takových to. Ale jako tak. Od tohle je to další jiný to. Domeček už byl sestavený. Toto jsme tam museli přidělat a prostě celou klec jsme museli prakticky udělat. Ale bylo to dobrý.